My tady u nás na České zemědělské univerzitě žijeme sportem. Nejenže máme 3 zlaté olympioniky, ale máme celou řadu sportovních klubů, basketbalový, florbalový, vynikající golfový klub a tak dále a tak dále. A mám moc velkou radost, že druhým rokem máme i ten svůj vlastní hokejový klub Farmers. Česká zemědělská univerzita není jen o studiu, je to místo pro nové začátky. A právě tady vznikl i náš tým, ČZU Farmers Prague. Hrát za Farmers není jen o hokej. Je to o vytvoření komunity mezi hráči, studenty a univerzitou, díky kterým se cítíme, že jsme součástí něčeho většího. První rok ve Farmers jsem primárně strávil jako hráč, ale díky možnostem univerzity a týmu jsem dostal šanci se rozvíjet mimo let. A nyní plním funkci marketingového manažera. Každý může být součástí Farmers. Ať už jako hráč nebo v zákulisí, u nás máš místo. Do Farmers jsem se zapojila za účelem být součástí něčeho víc než jenom studia. Vidíme spolužáky na tribuně, fanoušky v kotli, profesory mezi diváky. To je ta atmosféra, která dělá univerzitní hokej jedinečný. Je to skvělý projekt, který propojuje sport, studium a studentský život a my jsme moc rádi, že můžeme být jeho součástí. Díky škole, která za námi stojí, můžou naši hráči skloubit studium se sportem a to je obrovská výhoda. Je to skvělý projekt, který podporuje sport, vzdělávání a studentský život. My jsme rádi, že nás naše univerzita podporuje. Na ledě, v lavici nebo na tribuně. Každý z nás je součást ČZU a každý může být součástí Farmers. Moc budu našim hokejistům držet palce v bitvě o Prahu a budu věřit, že sportovní hala v Praze pro univerzitní hokej bude stát co nejdřív.